Takže ahoj! Je to z první Rakousko, tohle to první Whitewater vlog ze zahraničí pro rok 2023. Jsme na Lamru. Je tady nějaký takový hodně nižší stav. Takže jsem zvědavý, jaký to bude. Jdem se sklouznout. Tak jo, teďka nás čeká stupenka. Uvidíme, kolik je tam vody. Se na to docela těším, jsou to takový... Začíná takovým hezkým skokem, pak tam jsou takový tři příjemné válečky. A pak je tam moc hezká pasáž, která je děsně úzká a je to tam prostě epický. Takže... Tady trošku vodru pádlo, protože tady s tím pádlem moc nejezdím, mají nějaký masný. A jdeme na to. Tady si to moc nepamatuju, ale dole se snaží být trošku víc jakoby do prostředka. Tak jo, na Lamru mě zase vypekla baterka, takže vám teďka hodím tady do prostřihu, jak jsem natáčel z mobilu kluky.
Tak a teďka jsme na Tauglu, neteče tady vůbec žádná voda, ale když už jsme tu, tak se jdu se šoupnout tady. Jo, je to za mnou, takže si dneska už toho víc nesjedem. Čekám tady na Pavla. No. A pak asi prostě bude nějaká kultura. Tohle to bude asi všecko. A zase zítra.